se ze dvora velikánská brambora. Neviděla, neslyšela, spadla na ní závora. Kam ty koukáš, bramboro? Na tebe, ty závoro. Kdyby tudy projel vlak, byl by z tebe brambora. Je, to je krásný. A ještě něco umíš? A ještě řekni vandrovala veška. Vandrovala veška, Vandrovala veška. Kam pak milá veško, kam pak vandruješ? Vandruju já do Mlejnice, mlynářovi do Čepice a z Čepice do Gatí, tam ho budu štípat. A teďko, kam jdete teďko? A kam jdeme? Kam jdeme, Dobrý den. Adélko? Dobrý. Kam jdeme? Adélko. Hezky, tady se podívej, kam jdeme? Na kačenku. No, A kočenku. co tam budete dělat? Co jim dáte? Co jim dáte? Polívám. A co jim dáte? No, co dáme kačenkám? Já ti to Ukáž. potom ukážu, jo? Až mi to řekneš, jo? Rohlíky? Líky. Tak se koukni tady do foťáku. Řekni rohlíky. Líky. Ty jsi Ukáž. tak šikovná. A ukáž. Tak si povoz chvíli kárku, jo? Můžeš si povozit. Tak povož kárku chvíli, Můžeš si jo? povozit. Tak, takhle. Povož kárku. Tak. No, můžeš si ke mně to. Ke mně, Tak sem. tady, takhle. Dobré, dobré. Pojď sem.